lidi, já jsem Min a víte, jsem Brož. Čau lidi, já jsem Dominik a vítám se u dalšího videa. A dnešní video jsem tady v Elimu a toto je vlastně takový provizorní skatepark na ježdění v zimě, je to především streetový a flatový. Máme tady bednu, máme tady rail, který byl Vojtův, teďka je Elimův. Máme ještě rail venku, ale ten na tom se tady jezdit nedá, protože tady je na to kluská podlaha, na ten rail, že bude jakýž za neklouže, ale kolečka tady neklouže, to je dobrý. Povednu, tady je zase hodně často, a to máme kicky, ale kicky nefunguje. Že tady je prostě zvědí, myslím si, že se sednou, že mám tak pohoda. A jde na šeredí zvuky, já to jednu. Tak to vole vyplý. Voy a la playa, ya subió la marea. Eventually. 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards. That's your Zeman. Good job. I skakuju správně.